Čtení ze Skutků apoštolů. Petr, naplněn Duchem Svatým, řekl: přední mužové v lidu a starší, když se dnes musíme odpovídat z dobrého skutku na nemocném člověku, tím, že byl uzdraven, tedy ať to víte vy všichni a celý izraelský národ. Ve jménu Ježíše Krista Nazareckého, kterého jste vy ukřižovali, ale kterého Bůh vzkřísil z mrtvých, skrze něho stojí tento člověk před vámi zdravý. On je ten kámen, který jste vy stavitelé odhodili, ale z kterého se stal kámen nárožní. V nikom jiném není spásy, neboť pod nebem není lidem dáno žádné jiné jméno, v němž bychom mohli dojít spásy. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Milovaní, hleďte, jak velikou lásku nám Otec projevil, že se nejen smíme nazývat Božími dětmi, ale že jimi také jsme. Proto nás svět nezná, že nepoznal jeho. Milovaní, už teď jsme Boží děti, ale čím budeme, není ještě zřejmé. Víme však, že až on se ukáže, budeme mu podobní. A proto ho budeme vidět tak, jak je. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl: já jsem pastýř dobrý. Dobrý pastýř dává za ovce svůj život. Kdo je najatý za mzdu a není pastýř a jemuž ovce nepatří, jak vidí přicházet vlka, opouští ovce a dává se na útěk. A vlk je uchvacuje a rozhání. Vždyť kdo je najatý za mzdu, tomu na ovcích nezáleží. Já jsem dobrý pastýř. Znám svoje ovce a moje ovce znají mne, jako mne zná Otec a já znám Otce. A za ovce dávám svůj život. Mám i jiné ovce, které nejsou z tohoto ovčince. Také ty musím přivést a uposlechnou mého hlasu a bude jen jedno stádce, jen jeden pastýř. Proto mě Otec miluje, že dávám svůj život a zase ho přijmu nazpátek. Nikdo mi ho nemůže vzít, ale já ho dávám sám od sebe. Mám moc svůj život dát a mám moc ho zase přijmout. Takový příkaz jsem dostal od svého Otce. Slyšeli jsme slovo Boží. Protože neděle dobrého pastýře je každý rok čtvrtou neděli adventní a protože zároveň máme tři roční cykly ABC, tak ta desátá kapitola, kde je řeč o dobrém pastýři jako Kristu, tak je rozsekána na tři části a vždycky si z ní můžeme vyzobnout jenom tu jednu třetinu, kterou nám nějaká liturgická komise naservírovala. Ale pokud byste chtěli, tak samozřejmě nikomu nebrání, aby si doma vzal Bibli a přečetl tu desátou kapitolu Jana celou. Dnes tedy máme jenom jednu třetinu. Co tam zaznělo?
Ježíš se tam prohlásil za dobrého pastýře a zároveň tam mluví o dvou druzích pastýřů. Ten jeden je on, jeden druh, ten, který dává za ovce svůj život a na ovcích mu záleží, protože ovce jsou jeho. A ten druhý druh pastýřů jsou pastýři, kteří jsou najatí za mzdu, kterým na ovcích zas až tolik nezáleží, protože pracují pouze do výše své mzdy, jak se to někde děje na našich pracovištích, a když ta mzda není dostatečná, tak pracují pouze do výše své mzdy. Pastýř je ochoten, ten druhý druh pastýře, tak je ochoten pro ovce vykonat to, co dostane zaplaceno. Péče o jeho ovce se rovná výši jeho mzdy. Pastýř je ochoten se za ty ovce nasazovat pouze tehdy, když za to něco dostane. A jestliže dostává 100 na hodinu, no tak to promiňte, ale za to tedy svůj život nasazovat nebudu. To byste museli přidat. No a teď jde samozřejmě o to, jak já vnímám dobrého pastýře Krista. Jestli ho vnímám tak, jak se představuje on sám v Evangeliu, jako ten pastýř, kterému na ovcích záleží, protože ovce jsou jeho, anebo jestli ho vnímám jako toho pastýře najatého za mzdu. Samozřejmě, že výslovně bychom to nikdy takhle neřekli, ale zkoumat sám sebe a svoje nějaké zasuté představy o Bohu nebo zasuté představy o Kristu, jestli to tam náhodou trošku není přítomno, jestli takhle k němu nepřistupuju a jestli takhle k němu nejednám, s ním nejednám. Jestli to není tak, že mám někde v podvědomí zasuto, že aby on se o mě začal starat, tak musí nejdřív dostat tu danou mzdu. Ten přísun modliteb, modlitbička ráno, modlitbička večer a v neděli mše svatá. Pak je on ochoten se o mě starat, protože dostane zaplaceno. To jsou i takové ty dotazy, které občas dostáváme, my jako kněží, možná, že i vy, jak dlouho se musím modlit, aby to stačilo, co všechno mu musím zaplatit, aby s tím byl spokojen. A kolik procent masa musí obsahovat párek, aby už to bylo porušení postu, nebo něco podobného. Rozumíte, takové ty dotazy, které nehledají vztah ke Kristu, ale které hledají to, co ještě musím udělat, aby už to bylo dostatečné, protože zase přece toho pastýře nebudu přeplácet, to bych byl hloupý, sám proti sobě. Žádný zaměstnavatel nebude přeplácet své zaměstnance. Dá jim tolik, aby si je udržel, ale ani o korunu víc. Kéž bychom poznali, že on takový není. Kéž bychom poznali, že nečeká, až do toho dostatečně investujeme, aby se o nás začal starat, aby si nás zamiloval. Definice víry jako rozpoznávat se milovaným. Věřit znamená rozpoznávat se milovaným. Není to tak, že on by od nás čekal, až dostane náležitý počet, kdo ví čeho, až nás začne milovat. Ale samozřejmě, že čím více do tohoto vztahu investuji, tak tím více je pro mě jeho láska rozpoznatelná. Čím více se s ním setkávám, tak tím více si uvědomuji, že to tak je. Ale není to tak, že by to začalo tehdy, až do toho začnu investovat. Je to skutečnost, která je předem daná. Jsem milovaným. Ale možná mu musím ledacos vykonat proto, abych se rozpoznával, že jsem milovaný. Ten pastýř, který není najatý za mzdu, to znamená Ježíš Kristus, dává za ovce svůj život. Pastýř je ochoten udělat pro ovce úplně všechno a na mzdu se neptá. Tečka. Takhle je to postaveno. Otázka, kterou si kladou ovce v tomhle případě, není, kolik si musím připravit, aby on se u mě začal starat, ale otázka, kterou si kladou ovce, je v tomhle případě, jak je to vůbec možné.
Jak je to vůbec možné? Údiv nad tím, jakého mají pastýře. To, co překvapuje, tak není, kolik si za to pastýř zapíská. Ale to, co překvapuje, je hodnota ovcí. Hodnota, kterou mají ovce v jeho očích. První list Petrův. Byli jste vykoupeni ne snad nějakými věcmi pomíjejícími, stříbrem nebo zlatem, ale drahou krví Krista jako neposkvrněného beránka. Byli jste vykoupeni ne stříbrem nebo zlatem, ale drahou krví Kristovou. To je naše cena. Drahá krev Kristova. Píseň, kterou jsme zpívali v postní době o beránku nevinný, v hymnu Nešpor, tuším, že to bylo. Před Otcem nás omlouvej, ukaž mu své rány, za nás hříšné se přimlouvej, ukaž Bok proklaný. Ukaž Otci, jak jsi z Otce ovce zamiloval a co všechno tě stály. Tvůj proklaný Bok a tvé rány na rukou a na nohou. Otec se nad námi nemůže nesmilovat, když uvidí, jakou hodnotu mají ovce ve tvých očích. A ovce nad tím úžasnou a kroutí hlavami a říkají si, to snad není možné. To snad není možné. Jak je možné, že mám v jeho očích takovouhle hodnotu? Údiv nebudí cena pastýře, údiv budí cena ovcí. V tom evangeliu je zajímavé a asi překvapivé, že tam ten dobrý pastýř není vylíčen jako hrdina, který všechny ty boje, které ho čekají s vlky a šelmami, slavně vyhraje. O tom tam není ani slovo. Dokonce je tam napsáno, pastýř dává za ovce svůj život. Představa pastýře, který zemřel v boji s vlky. Samozřejmě, že domyšleno do důsledku by si člověk mohl říct, no tak k čemu je takový pastýř, který zemře v boji s vlky? Ovce potřebují pastýře, který vlky přemůže. Nepotřebují pastýře, který zemře v boji s vlky. K čemu by ovcím takový pastýř byl? No k čemu je takový pastýř dobrý? Takový pastýř je dobrý k tomu, aby si ovce mnohem víc uvědomovali, jak jsou drahé v jeho očích.